Йогула. Йогула. Двадцать гигаблейту. Ale tak teď už se mi to ani netrhá, bez vadí. OK. To si děláš prdel, ne? Co se děje? Cože? Co se děje? Prostě jsem tě dvakrát trefil do hlavy a nic se nestalo, to počkej, že když to vidělo, ty vole. No hele, já když něco řeknu, tak normálně domluvím větu a až pak ji celou od začátku slyším u tebe. Má to nějakou dlouhou odezvu. Píči. Kam to chceš? Nevíš. To teda vím. Akorát nevíš. Už tě nemám úplně na mužce. Ale vím. Teď už tě mám i na mužce, kam to chceš? Baš, baš. Tak pojď na baš. Ty vole. Ty bašnou do nohy, vole. Ty vole, ty vole. To si uděláš, prdo. To byl hrozně stísněný prostor. Tohle není dobrý vůbec ta knížka. To ne, to věděl, ty vole. Kam to chceš? Kam? Tak se jenom přetočil, ty ve, převalil. Ty vole. To převalo ten první. To teda.
Nevím proč, ale když to nahrávám já sám sebe, jak mi to vůbec nejde. Tak to nenahrávaj. Ne, tak já to chci udělat, nechci mít. Zrovna když to chci nahrávat, jestli nějaký akce, ale chci žádný nebíjí. Nevělej já. No vole, to je, vidíš, teď mi kletky, které. No, tohle taky vole, že na reči, že na vole, to je posraná musela hra, vole. Na hovno, vole. Jak se rozčiluje. Kde seš, vole? To už vidím, jak se to je. Nevěď, vole. A teď jsem se probral, vidíš. Tam je zase to místo, tyhle, kde se umírá. Si říkal, že jsem tam něco viděl. Zbohatni, to radši zbohatni. Ty vole, jo, teď je. Já už si nejsem moc na noc. Jde v pohodě. Ty budeš. Tak jako půjdu do skoro, že tam nějaké. Půjdu. Půjdeš do prdele. Hepatit jídá? Chcípneš. Ne, vole! Teď třeba hraju úplně jinak než normálně. Jenom jako kdyby tě to zajímalo. Co jsi říkal? Že hraju jinak než normálně. To jsem viděl, vole. Ze začátku mi to vůbec nešlo proti tobě. Potom si to změnil, protože já to vůbec nemohl objevit, že? Teď tě třeba nemůžu najít. No já tebe taky ne. To zrovna. Nemůžu říct, že bych se schovával. Takže se brzy potkáme. Dost možný, no. A nebude to... Nebude to příjemné. Mhm. Jako... Teď jsem stál uprostřed místnosti a nic. Místnosti? No. Já taky. Takže jsi na podlaze. Jo, jsem. Teď se potkáme. Jo. Ty vole, už jsem měl jenom dva náboje v pistoli. A ty teď jdeš na podlahu. Ty teď jdeš na podlahu.
vládní letoun, ne ty vole. Co to kurva bylo? Tak tam to jo. Rozumím. Jako nevěděl, jestli za tím sídem budeš basovat, nebo co na mě uděláš, jo? Když se uděláš s počítačem? Pár kroků? No, je vždycky než já to nejde. Tak na kill, tak na score. Vole. To je fakt debilní místo tam za tu knížku. Aha, podlaha. Teď bude kulišárna. Byla, byla. Mm-hmm. Ty máš nějak málo chvíli. Cítni. Ty vole. Jsem za troubou na podlaze. Za troubou na podlaze. To bych musel vědět. Dane. Tam ses vzal kde ty šašku počmáraný? To uvidíš. Teď bude kulisárna. Jo. Velká. Velká. Čekal. Bojíš se? Bojíš se?
Tyve, tohle už je moc divný. Já jdu pryč. Ty jsi tady někde, jo? A co to znamená tady? Tak to si tě najdu. Co si děláš, když prdám? Ty vole, mě tam prostě nikdy nenechá doběhnout ten depel. No. Nikdy, vole. Podlaze. A. Lehnul jsi si jinak než normálně, no, jako, ale... Tak. Zase tam vles. To je hrozně debilní místo. Měřím na tebe normálně z lednice, jo? Už mi nikdy neloží. Nejhorší je, že já jsem teď neviděl čilkem, že? Se podíváš na video? Já teď totiž nevím. No ale já teď nevím, kde jsi. Jo? To ne. O, tak aspoň jsi vzal ten bolt dolů, když jsi nekil mě. Tvě tam leží mrtvola teda, ale stupidně. Přesně tam, jak teď klečíš, tak tam leží a mík úplně debilně. Hlavou dolů. A jaký číslo? No, asi od Overwolfu, ne? Od Overwolfu. To taky nehrává. No. A? Jaký tam máš číslo? 91. Já mám 59. Ne, já už jsem měl pažbu před tvojí hlavou. Lámaný nápis. Granada! Gebiet gesichert!
teď budeš 2K. A nebo podlaha. Podlaha. Nevím, co máš kontrolovat první. 2K. Tak jo. Bylo ze zhora, co? Mám ruskou pusku? Měl jsi ruskou pušku. Až to bude dobré, tak já... Jenom na chvíli bude třeba ten skru VT, se podívám, jestli to něco nahrálo a tak. Jo. Slyšel jsem nějaký slovo baš, ale už jako kůlka letěla. Náměstí. Já vám to myslel vážně. Teda on už to vlastně nevespne. Allies win. Allies win. Teď se mi zobrazilo Watch and Carrier video, takže jasně na to šutky. Jo. Na to podívat. I shut the sheriff. Na to se může rovnou vysrat, ty vole. Jak to? Celý video je černý, nemá to žádný obraz a má 20 vteřin. Tak tam bude něco špatné. Přitom mi to běželo prostě 30 minut. Mi to ukazovalo všechno. No tak to muselo být jiný video. Ne, je to samé. A kolik to bylo skore? 19.6? No, tam. Tak nějak. To vyhrál jsi, ale myslím, že jsi měl už 20. Asi 26, ne? 26, no. Proč mi to nahraje, ty vole, jsem málo, kurva? Tak? Se mi nedělal. Už je to tak dlouho. Minulé běžel ukazatel času. Minulé běžel... Právě proto je to divný. Času běžel. Možná, že se mi to dělo, ale už je to tak dlouho, jestli to nemusím. Já už to používám tak třeba 3-4 roky. Ty vlastně ještě nehraješ a už tady mířím na všechny jenom se. Bist du verrückt?
Halo, halo. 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 Halo, halo. Tak já hraju, jo? Jo. Nechápu, no je to škoda, byly tam dobrý kill, ale prostě na to mě to jako málo, ne? Nevím, čem by to mohlo být. Oh, teď jsem měl disketku. To není dobrý. Disketky pro sketky. Hej, ty budeš normálně tady někde pode mnou? Kde seš, vole? No, já jsem že u hrnečku. A ty budeš podle mě někde pode mnou? Myslel jsem si to správně, no. Jsem si říct, že jsem to čekal. Chtěl jsem říct tak jakoukoliv šarnou věci. To jsi musel nasadit ale hodně velkou pistoli, ty vole. Ruská je puška. Ruská je puška. Máš jo? No jo. To. Nemůžeš mít. Sypiš, kamaráde. Ty byl v hrnci, že? Hrnečku váš. Hrnečku váš. Kde pak jsi? Ty vole. On tam fakt byl celou dobu. Nebyl, já jsem byl na, i na lednici, tak jsem se vracel zpátky. A puška mi spadla dolů, no píče. Kolik teda bylo to první, jako 2016? 2016, no. Ty bylo, pustí. To bylo tak dobrý skóre, až jsi se jako zabil. To víš, no, asi já nemůžu vypadat. Ale teď půjdeš down. Jsem přesně věděl, že nasadíš mega pistoli a pobíjíš. Teď už se schovám, teď se nerespím. Kuk. Nejde? Ne. Určitě ne. Nebo jo? No já tě viděl. Jo. To bych neřekl. Hmm. Tak kudy jsem běžel. Hahaha.
bude výborný to bude. To určitě. Podle mě seš někde u hrnečku. Nebude. Nebude to výborný? Bude. To bude vůbec vůbec čekat, co se stane. Lidličky a nože. Mně se neschováš. Neschováváme, aby vám tu mapě přijde. Ahoj, kde ležíš mezi knížkama, ty vole? Neležím, ale jako fakt ne. Já jsem si šel normálně pro tebe za ten pytel, vole. A seš tam ještě teďkon? To bych byl kretén, že? A ty seš na to kretén doč? Ty vole, to byla jak pas na myši, kamaráde. Ty vole, bašu místo toho, abych zaměřil. Ne, jsem chtěl počkat, až vystřelíš. Jsem se mohl kouknout na chvilkem, jestli tě to vůbec zmáplo. Nezmáplo, já jsem prostě byl na tvrdo doleva celou dobu. Tak to seš debil, že? No nejsem, že jo, protože to tak nebudeš takhle, tak prostě vlevo se jenom objeví, že já už tak jenom kliknu levo. To právě není jistý, že se jenom objeví. No není, ale teď tak nebo jistý, že se tady objeví. No jako jo. Teď si podle mě vzal čáru zpátky k žebříku. Ty vole, mě zabil. Tu pistolí. No. Jsi magor. Mě naučili v Iráku, že? V Saigonu, kamaráde. Co natáčíš, buzerant? Ty jebaví. Tak co bude? No. To tě otáz. Huaaa! Ty král. To bylo výborný. Ty jsi nečekal, že budu takhle za rohnice? Ne. Čekal jsem, že už mi dávno vlezeš do dveří. No já jsem právě čekal, že to byl to tam. Když jsem tam vyskytil, jsem si nadával, že jsem to pahnul, že jsem si tě sejmul. To poslal znovu. Nebo... Jako teď to třeba. Ne. To bylo no zoom, bitch. Yeah. Diesel not petrol, biač. 2K, jak se můžeš respnout 2K? Prostě někdy vždycky vlzeš. A teď se respawnu třeba nějak pitomně a vůbec nejde jako... Protože dole to nebylo. Ne, dole to nebylo, na dveřích to taky nebylo a... Jedině, že budeš jedna kámě za klíčkou.
No tak to těžko, já jsem vůbec neměl optiku, že jo. Takže jsi si o mě nevěděla, jenom byla zběhnala. Je první. Dostám. Každopádně si pro tebe jdu do 1K. Vypadá to na bezva kůčání. FK BSDS QFK. Ne, si stříš tak rychle za sebou. Na teči. Posílal na laborky a na EKG. Já jsem posílal na laborky a na EKG. No. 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 Já jsem teď moc nevnímal. Já jsem koukal, jako, že jsem tě dokázal dvakrát docela s klidem zabít. Ty vedej si mě zabil od dřezu. Proč jsi v peci? Já nejsem v peci, já jsem, no jsem v peci. No, ty vole, prostě, to je to, co jsem to chtěl. Protože to bez videa nepochopí. Jako ne, no. Třeba teď jsem ti měřil na hlavu a to bylo přesně jak v tom videu Medal of Honor, jak tam přijde ta kočka. Počkat, až se mi koukneš do hledí a pak tě zabiju. No tak ty teď budeš buď. Něco stane. Jo, něco se určitě stane. Budeš buď za lednicí, nebo pod pecí na zemi. Radí, buď ti hrnečku, jo. Tam o tobě ví každý. No to asi, no počkej, každý x4 dějí, že jo. Prdele, pak o mě víc, jo. Do dřevu do kina, kde tam pro tebe přijíždí. No ale tam je to dobrý, že jo, tam. Mám stejnou šanci zabít já tebe jako ty mě. Kurva, nevyšlo mi to. Ty seš takovej čurák. Tak teď jsi mi to úplně brutálně posral. Já vím, no, ale ty mě taky, protože to mohlo být jako bez vody. To mohla být fakt dobrá kulišárna. Až jako nebezpečně dobrá. Neboj, ona
Ona ještě bude. Jo. Jo. Uvidíme, no, jestli z toho něco bude. Ty jsi ho zase že bříku. Cože? Taky už je bříku. Ale jsi na dveře, vole. Jak to můžeš vědět, ty kreté? Ty vole, to já teď vědím, co se mi teď povedlo, to je úplně boží. Ty budeš podle mě na peci, ne? Ty jsi na peci, jsi na lednici. Ty debile, ty jsi na peci, teď to za ve dvě kávce byl, ty vole, za pětlo. Ne! Kurva. Tohle kdyby to bylo, tak se posadit, asi 20krát spatřil, já tě viděl, u hrnečků, na dveří, za pětlo má, když ty jsem běžel, ty stojí v ruce a nechci jsem přepnout, ty jsi zmizel. Jako to bylo, tohle bylo dobrý, no. Kulišárna. Kulišárna. Jsi teda ty. Jo, za chvíli jdou náboje totiž. Já jdu pryč. Tohle má cenu, tam ležíš určitě s Broxem nebo s něčím na koně. Ne. Tohle mohlo být úplně výborný. Od mačk jsem killcam, to mě sere. Takže jsi na podlaze. To si usoudil podle toho, že jsem s mačkou killcam. Viděl jsi mě? Asi jo. Ty jsi skočil dolů. No. Aby jsi šel po podlaze. Přesně. Nebo abys mě zabil ze dveří. Yeah. Tady se zabil. Já jsem to i viděl, jsi mi skočil přímo před ksi. A předpokládáš, že jsem ti teď stihnul zdrhnout od dveří. Ty vole. Víš, to je nejlepší? Jsi chtěl říct, že si na mě musíš počkat ve dřezu, vej? No já jsem couval, abych viděl na celý ten dřez. Ty králo. Takový pozdrav před koncem zápasu. Tam je ještě minutka, ne? Minuta 20.
Tvojí druhý pozdě. A on začne otáčet skóre, ne? Teď ten debil. Tak skóre, ne? Třetí. Co jsem to otečil? Jo, to jo. Kde se blíží konec? Hele, Gáza. A Míša ještě k tomu. Takže 17-14, to je píši to, jo. Teď jsou tady 4 spectators. Míša connected. Sedmnáct, čtrnáct, no. Tebe, já jsem teďko ze spectatorem uvíznul v peci. já prolítávám celou mapu. Teď jsem v knížkách. Pec. Allies win. Jsi jako zase vyhrál, jo. Máš pedál. Ještě kolo nebo konec? Jo, kolo. Kolo kolomlínský, za čtyři rýnský. Který je to mezi námi? Jak dlouho nic neděje? Nějaký problém, Problém, vole, problém.